Hello. Teda ahoj. Teď jsem to úplně spletl, protože jsem zapomněl, jakým jazykem tady v tomto podcastu musím mluvit. Ano, tento jazyk se nazývá Český jazyk. A tento podcast se jmenuje Zdeňkův Český podcast. Takže žádné hello. Za to si dám facku. Každopádně nemějte strach o mě, já se nepoškozuju sám sebe. E, to byl jenom takový blbej vtip, Což je tady ve Zdeňkově českém podcastu úplně normální. Každopádně, o čem bude dnešní epizoda? Dnešní epizoda bude o sociálních médiích. A jako vždy můžete tuto epizodu poslouchat na Zdeňkově českém podcastu, tedy audio v audioformě, anebo také ve videoformě, což není jako vždy, ale v poslední, dobou, v poslední době je to celkem časté poslední době totiž můžete tuto epizodu i výdat na YouTube kanále, který se jmenuje také Zdeňkův český podcast. Takže pro ty z vás, co se na mě dívají, ahoj. Teď vám tady mávám, což musím vysvětlit všem audioposluchačům. Takže pojďme se bavit o sociálních médiích. Vypsal jsem si tady pár poznámek, věci, o kterých bych chtěl mluvit. Takže samozřejmě všichni víme, o co jde. Facebook, TikTok, Instagram. Twitter, YouTube, možná Snapchat, všechno tohle. Um, všichni z nás bych řekl, že v nějaké míře sociální média používáme. Spousta z nás na ty sociální média nadává, jiní je možná velebí, ale je fakt, že jednu věc nikdy nezměníme, a to je to, že tady s náma prostě asi budou na dlouhou dobu. Byli tady, jsou tady a budou tady ještě asi dlouho, takže to asi nezměníme. Možná se objeví nějaká nová, možná některá zaniknou, protože už nebudou populární. Asi pamatuju, že dřív bylo nějaký MySpace, což už dneska myslím, že nikdo vůbec nezná. Jo? Taky jsme měli ICQ, takový to, OO, možná starší posluchači z vás ví, o co jde. To, to asi úplně nebylo sociální médium, ale bylo to takové jedna z prvních aplikací, která umožňovala lidem spolu komunikovat. Pak přišel Skype a ten úplně, bych řekl, že to ICQ jako úplně zničil. No, tak uh, asi se ptáte, jaký mám já jako Zdeněk vztah k, sociálních médi k sociálním médiím, jestli je mám rád, nebo jestli mi vaděj, nebo co si o nich myslím. No, jak bych to řekl, můj vztah je takový půl na půl, takový ambivalentní možná, já bych řekl prostě, že jsou chvíle, kdy jako oceňuji, co sociální média přináší, a na druhou stranu jsou chvíle, kdy ty sociální média jsou fakt na zabití, jako bych řekl skoro. Um, taky bych použil takovou krásnou českou frázi, že sociální média jsou dobrým sluhou, ale špatným pánem. Což vám vysvětlím, co znamená v epizodě pro patrony, mini lekci, tady to vysvětlovat nebudu. Každopádně prostě názory jsou na to různý, možná se mnou budete souhlasit, prostě, že to není úplně jednoduchý o tom mluvit, že se na to je potřeba podívat z různých úhlů pohledu, že jo? A prostě to jsem se rozhodl udělat v této epizodě, prostě vám tady Budu chvilku povídat o nějakých aspektech sociálních médií. Tak jedna zajímavá věc, kterou, o které se dost mluví, jsou vlastně, je vlastně ten, ta skutečnost, že máte, máme různé generace a každá generace používá trochu jiná sociální média. Třeba já se řadím ke generaci, která tak trochu, dalo by se říct, vyrostla na Facebooku. Um, ale ta dnešní generace už, já nevím, jak se jí říká generace X. Nebo Z, nebo tak něco, tak ti už třeba jako um, Facebook Nádi nemají moc. No. Ta generace, co přišla po mně, tak ta používala Instagram. Nakonec jsem se i já naučil na Instagram, ale dlouho to byl jenom Facebook, dlouho jsem ignoroval Instagram. No a dneska je to spíš TikTok, že jo. Uh, to jsou takový ty krátké videa, kdy prostě vidíte video 5, 10, 15 vteřin a jedete další a další a další. Přiznám se, že já někdy uh, taky se jako uh, mám takovou tendenci, že když třeba nemůžu spát nebo naopak se zbudím a um, prostě chvilku ještě chci zůstat v posteli, tak se mi někdy stává, že taky na tyhle přiblblý videa koukám, na ty TikTokový videa, ale upřímně řečeno vím moc dobře, že je to ztráta času. Jo? To bych se radši kouknul na nějaký lepší video, kvalitnější video na na YouTube, který by mělo asi třeba nějakou hodnotu vzdělávací nebo něco o fotbale, něco, co by mě zajímalo, než prostě blbý videa na TikToku, který nemají podle mě žádnou hodnotu. Ale to je můj názor. Každopádně řekněte mi vy ve, v komentářích, jaký sociální média používáte vy. Pokud se díváte na video, tak máte možnost samozřejmě na YouTube napsat komentář. A mimochodem, Každý komentář je pro mě dobrý, protože potom YouTube vlastně to video ukáže více lidem. To je to, čemu říkáme algoritmus. Tak samozřejmě je tady jeden takový negativní aspekt, a to je to, že sociální média to je vlastně, to je vlastně něco z mého pohledu, co určuje jakoby trendy ve společnosti. To je sociální média jsou plná prostě influencerů, ale zároveň i lidí, které vy znáte, vašich přátel, kteří prostě chtějí vyjádřit svůj názor. Hodně, hodně se najde na sociálních médiích lidí, kteří jsou prostě, jak se tomu říká, no, narcis, narcisové, že jo? narcističtí lidé, lidé, kteří prostě potřebují, jak bych to řekl, prostě potřebují jakoby si Um, honit svoje ego, nebo jak se to říká prostě, <laughs> řekl jsem ego mimochodem, záležím na jich, na jejich prostě vyzáží ego a to, co si o nich ostatní myslí a často potom tihle lidé na ty sociální média dávají fotky třeba každý den o tom, co dělají. Neříkám, že já jsem to nikdy neudělal, samozřejmě jsem to nikdy udělal, ale nedělám to tak jako dříve určitě, jako skoro vůbec bych řekl. No, každopádně Tohle vytváří tlak na ostatní a hlavně si myslím, že to má negativní důsledek pro mladé lidi, kteří jsou samozřejmě zranitelnější, kte, mladé lidi, kteří jako, nemají ještě na všechno jasný názor, a bohužel prostě tam je spousta, spousta negativních příkladů věcí, co byste neměli asi dělat, že jo. No, a někdy, někdy jsou tam i nějaký zvláštní trendy, který pak vedou prostě k nebezpečným situacím. Um, prostě někdo začne lidem říkat, jo, tohle udělej, tohle je cool, ale přitom je to třeba strašně nebezpečné, a pak i na základě toho třeba nějaký lidi i uh, skončí v nemocnici, nedej bože, nebo i to dopadne hůř, že to nepřeží. Jo? To se taky stalo. Um, další problém je třeba pro, pro, uh, je v tom, že spousta, myslím, že tohle je problém hlavně pro, žen, pro ženy nebo pro holky, pro dívky, že prostě oni chtějí vypadat dobře, protože na sociálních médiích každý vypadá dobře, že jo, máme filtry, máme, máme, prost... a algoritmus funguje tak, že každý, kdo dá like, nebo každý, komu se to video líbí, tak samozřejmě tak to video je populárnější, že jo, a tím pádem spousta, spousta lidí, spousta lidem se líbí, samozřejmě hezcí lidé, takže to je prostě problém, že potom um, vlastně každý, kdo se na to dívá, má pocit prostě, že není hezký. Že jo? jo, Jestli mi rozumíte, Jako hlavně pokud jste zranitelná mladá dívka třeba, tak potom prostě v nějakým věku, v velmi raným věku třeba začnete používat make-up a myslím si, že tohle prostě vede i k depresi, protože nikdo není nikdy dokonalý že jo? a každý chce být dokonalý. A bohužel to nejde, a samozřejmě to ani není dobře, ale v tu chvíli, kdy, když se na, to, na, ty, na ta sociální média díváte, tak vám to vlastně klamně vytvoří takovou ideu, že to prostě je ten ideál krásy, třeba, že jo. A to je samozřejmě velice nebezpečné, si myslím. Lidi prostě pak skončí v depresi, a myslím si, že se o tom málo mluví. Myslím si, že prostě to lidi nechtějí přiznat často. Myslím si, že to potká nejen mladé lidi, ale třeba i dospělé, určitě v jakémkoliv věku v podstatě. Než dneska a samozřejmě ti, co ti, co jako vyrůstali na sociálních médiích, tak ti mají jakoby daleko větší větší jakoby pravděpodobnost, že budou mít nějaký problém. No, a pak také existuje závislost, jo? jak je závislost na drogách, na kouření, je závislost na alkoholu, tak může být závislost samozřejmě i na sociálních médiích. Já třeba jsem, řekl bych, nějakou dobu trpěl závislostí na počítačových hrách, tak sociální média, naštěstí, nevím, jestli bych se považoval za závislák, ale samozřejmě jsou součástí mého života. No. Tak žádná závislost není zdravá, samozřejmě. Že jo? Tak dlouhodobě je potřeba s tím něco dělat, dostat se z toho nějak, snažit se o tom něco přečíst si, snažit se. Prostě s tím bojovat nějak, ale samozřejmě nejsem expert, abych vám řekl, jak. Každopádně je potřeba si přiznat, že tohle je skutečně něco, co se děje a bohužel bohužel sociální média k tomu přispívají. No, um, takže samozřejmě pro mě osobně sociální média, především v době COVIDu, v době, kdy jsem začal trochu dělat něco online, tak začaly být jakoby i nutností z pohledu toho, že jsem musel začít dělat. Aspoň nějaký marketing. Teď se bavíme vlastně o mém hlavním zaměstnání, což je učitel angličtiny, takže měl jsem různé pokusy. Ne všechno dopadlo dobře, nějaké věci dopadly lépe. Mám YouTube kanál uh, Teachers' Denek, mám LinkedIn, používám. Uh, dělal jsem třeba, natáčel jsem ty Instagramový reels, snažil jsem se to dělat i jako TikTok videa chvilku, ale stejnak nakonec uh, prostě jsem zjistil, že to nemůžu dělat všechno. Můžu se snažit dělat všechno, ale když to budu dělat všechno, tak to nikdy nebudu dělat pořádně. Že jo? Takže člověk stejně nakonec dospěje k tomu, že aspoň něco z toho um, musí, musí, nechat ladem, musí, to, musí prostě se soustředit, musí mít priority, že jo? Takže sociální média dělat úplně není jednoduchý, abyste to dělali pořádně, prostě jsou na to experti, jsou lidi, co to studují, jsou lidi, co se věnují jenom tomu. A když máte třeba podcast nebo když se snažíte jako učit online angličtinu, tak řekněme, že prostě to je skill, který se musíte naučit. A já ne vždycky jsem se s tím dokázal srovnat, protože hlavně mi to žere spoustu času. Je to žrout času, a taky prostě vidím, jak to není dokonalý a jak stejně prostě je to velký boj. Prostě, protože vy musíte prostě vy máte obrovskou konkurenci. Jo? Je spousta dalších učitelů, kteří prostě dělají to samý a vlastně ti trpěliví, a já se k ním nepovažuji, já radši učím, mě baví víc učit prostě a být kreativní, sice jo, ale bohužel, co se týče těch videí, třeba, tak tam to není jenom o té kreativitě, není to jenom o tom nápadu, ale je to o tom, jak to natočíte, jakou máte techniku, jestli máte dobrou kameru jestli máte dobrý zvuk, jestli to umíte editovat, jestli na to máte trpělivost to editovat, potom třeba YouTube, jestli uděláte si dobrý thumbnail, protože to je to nejdůležitější na každém videu. Já to samozřejmě často ignoruju, protože moje thumbnaily jsou jako průměrný, řekněme, možná podprůměrný, nevím, ale je to důležitý všechno, no, abyste to dělali pořádně. Takže já úplně ne vždycky tohle mám rád. Mě baví spíš jako to vlastní nahrávání, jako třeba teď, nahrávám video, tak to mě baví samozřejmě mluvit, ale to, co je kolem toho, to mě fakt nebaví. Jako potom vymýšlet nějaká klíčová slova, napsat text, jako o čem ta epizoda je, a editovat, no to já vůbec se do toho nepouštím, že bych to editoval. Nechám to tam, jak to je, jak jsem to nahrál i s chybama a myslím si, že to je aspoň pak trošku autentičtější. Každopádně prostě pro mě je tohle vlastně nutnost, aspoň trochu to musím dělat. Přiznám se, že co se týče Zdeňkova českého podcastu, tak v podstatě vlastně jedinou věc, kterou jsem udělal, co se týče jako sociálních médií, je, že jsem vlastně sloučil ten podcast s tím YouTube kanálem v český podcast, kde vlastně jako hodně, hodně z těch podcastů audio jsou nahrávaný jako video dneska, protože tam mám větší dosah, si myslím, a větší šanci najít jako víc, víc těch followerů nebo subscriberů nebo prostě lidí, co, co budou poslouchat ten podcast, tak v dnešní době mám snad dva, dva tisíce sledujících na mém YouTube kanále, což jako není špatný asi za, za, za jak dlouho, za tři roky, co, co nahrávám ten, co mám ten kanál, je to tři, možná čtyři roky, tak myslím si, že to není špatný. Na to, na to jakým způsobem to dělám neprofesionálně, tak jako si myslím, že to celkem jde, takovýhle číslo. A samozřejmě to já by, abych to dělal pořádně, ten podcast, jo, tak jako bych asi měl mít sociální média. Mám Facebook sice, existuje Facebooková skupina v český podcast, ale ne vždycky to tam nahraju tu epizodu, ne vždycky to tam oznámím. Není tam taková interakce s těma, s těma členama skupiny, takže plně, mě, mám taky vlastně Discord skupinu, ale řekl bych, že prostě zanedbávám, zanedbávám tuhle část vlastně a to je chyba, jo? protože ty nej, nejlepší podcasteri, nebo ti, co to dotáhnou nejdál, tak samozřejmě uh, používají sociální média, že jo? Jo? takže správně měl bych to dělat tak, že bych třeba vzal tohle video a z toho bych pak třeba si vybral desetivteřinový, dvacetivteřinový úryvek a to z toho bych pak udělal třeba reel na Instagramu nebo TikTok video, kde bych vlastně ukázal, o čem ta epizoda je aby lidi věděli, že, že to můžou poslouchat a potom ten algoritmus to zase třeba ukáže novým lidem. A přesně tohle já nedělám, protože já prostě na to nemám čas. Já jsem učitel angličtiny a tohle prostě, tohle je čas, který mi nikdo jakoby nezaplatí, že jo. A je to čas i vlastně, kdy dělám něco, co mě nemoc baví. Jo? Takže um, prostě, ale na základě toho vlastně já můžu považovat úspěch Zdeňkova českého podcastu za zázrak, protože i bez toho, aniž bych dělal pořádně sociální média, tak se ten podcast, tak si ten podcast našel svoje posluchače, našel si svoji skupinu lidí, kteří podcast mají rádi a pravidelně poslouchají. A to jste vy samozřejmě, mluvím k vám, ze Čepákům. Takže, ale jako uvědomuju si, že bych to správně měl dělat i se sociálními médii, že bych měl i, je používat k vlastně propagaci Uh, propagaci mého podcastu, no, každopádně. Uh, co mě jako vadí na sociálních médiích je to, že existuje spousta lidí, kteří se skrývají, skrývají svoji pravou identitu, mají třeba nějakou přezdívku, mají nějaký falešný profil. Někdy nevím, jestli to nejsou třeba boti, někdy jsou to i boti, a často jsou to lidé, prostě kteří mají uh, nějaké kontroverzní názory prostě jak se tomu říká, extremistický názory, třeba nějaký fašisti nebo nějaký rasisté, prostě lidi, co, co do, bohužel do naší společnosti také patří a je to jejich názor, máme, máme, prostě svobodu slova v, v Evropě, ale bohužel tohle se mi jako nelíbí, protože samozřejmě i takovýhle lidé dostávají spoustu prostoru, Lidé, kteří prostě podporují, podporují autokratické režimy, režimy, které potírají lidské svobody, svobodu slova a tak dále. Takže bohužel tohle existuje. Sám jsem se s tím setkal, když jsem třeba publikoval tu epizodu s Honzou, kde jsme kde jsme mluvili o Ukrajině, že prostě. A bylo to jenom na základě toho, že jsem dal do, do názvu epizody slovo Ukrajina. Byla tam ukrajinská vlajka, byla tam, že jo, klíčové, v klíčových slovách bylo slovo Ukrajina. A už se tam objevilo spousta lidí, kteří prostě dali, dali mi dislike, jo, takže místo, aby dali like, tak mi dali dislike. A spousta lidí napsalo strašně negativní komentář, kdy buď kdy prostě úplně popírali historická fakta, nebo se dokonce pustili osobně, vlastně osobně, byl tam osobní útok na mě, jo? takže nazvali bychom to hejtři, ale tohle byli takový hejtři, kteří, který ani neznali můj podcast, v podstatě ti jenom přišli, protože viděli v názvu, v názvu, epizody slovo Ukrajina, jo. Takže to jsou prostě nějací lidi, kteří pracují asi pro ruskou propagandu, nebo jsou to prostě s prominutím prostě lidi, kteří uh, mají úplně nějaký nepochopitelný, jako neevropský názor z nějakého nepochopitelného důvodu pro mě. Možná se jim nedařilo v životě, nebo prostě něco, něco nefunguje v jejich životě a takhle oni potom uh, skončí s takovými názory vlastně. Často jsou to nevzdělaní lidé. Uh, někdy nechápu, jako jejich motivaci, ale prostě jsou mezi námi a jejich hodně a podívejte se, prostě jak, jak jací lidé pak jsou zvolení třeba Nějakých zemí, v nějakých, zemích, jako třeba na Slovensku máme Fico, Fico že jo? Jo? v Česku zase je populární babiš a tak dále. No. Každopádně, prostě a tohle všechno, jako sociální média, eh, vlastně jsou schopní podporovat, protože tam jde jenom o ten algoritmus. Když, když se to bude líbit dostatku počtu lidí, když, počet, když dostatečný počet lidí napíše komentář, tak potom prostě to, to, sociální médium to ukáže více lidem, že jo? takhle funguje algoritmus. Takže tohle mi samozřejmě jako vadí, často ty lidi se tam i hádají na těch sociálních médiích. Já jsem se třeba taky hádal, když, se, když, když prostě vám na něčem záleží, když máte pocit, že prostě, když třeba mě vadí, když jako, uh, vadí, když, když někdo někoho uráží, nebo mě vadí, když um, Prostě jako rasismus mi vadí, vadí mi native, speakerism, native speakerismus a tak dále. Každý má něco, že jo, co, s čím chce bojo, za, za co chce trochu bojovat. Ale bohužel čím více strávíte času na sociálních médiích se snažit přesvědčit nějaký blbce, co prostě nemají fakta srovnané ve své hlavě, nebo co prostě co. Jejich hlavním úkolem je prostě někomu nadávat, aby měli potom sami lepší pocit o sobě, nebo aby si zvyšili své sebevědomí nebo něco. Tak bohužel těchto lidi byli, jsou a asi i budou, a nejlepší způsob, jak s takovým lidám bojo, bojovat, je, že s nimi vůbec nebojujete. Prostě nejlepší způsob, je zablokovat, a to jsem přesně udělal, třeba, když, když jsem dostával nějaký nenávistní komentáře na Ukrajinu, tak to jsem přesně udělal na svém YouTube kanálu a vlastně pomohlo to velmi dobře. Takže tohle samozřejmě platí o sociálních médiích. Já bych řekl, že YouTube se dá považovat za takový sociální médium. Já vím, že to není takový to klasický, ale, ale řekl bych, že určitě. No a na druhou stranu není to všechno jen negativní. Sociální média nám umožňují zůstat v kontaktu s lidmi, s lidmi z jiných zemí, třeba s lidmi, s, který s kterými bychom, Prostě třeba už se nikdy neviděli, nikdy jsme o nich neslyšeli, protože bychom na ně zapomněli. Třeba jsme jednou potkali někde, ale tím, že jsme přáteli na sociálních médiích, tak prostě zůstaneme v kontaktu a třeba jednou zase se uvidíme někdy. Takže v tomhle, z tohoto pohledu sociální média jsou fajn. Um, Zase pro nějak, nějaké lidi, co jsou introverti, tak je to skvělá šance mít aspoň nějaký sociální život, že jo, nebo seznámit se s někým, najít si třeba partnera životního, tak v tomhle jako sociální média asi mají, hrají velkou úlohu a, a řekl bych, že v tom jsou um, um, nedocenitelná, jo, ta sociální média. A můj, Osobně moje nejpopulárnější sociální médium je momentálně YouTube a Discord. Discord používám um, k různým věcem, třeba jsem tam měl ten kurz, doufám, že bude další kolo, kurzu konverzačního se, se mnou, um, čes, českého konverzačního kurzu, ale používám Discord i pro učení angličtiny. Mám skupinu, která se jmenuje Achievers Chamber. Pokud by vás to někoho z vás zajímalo, chtěli byste se učit anglicky ve skupině za přijatelnou cenu tak mi napište e-mail gmail.com a já vám o tom rád řeknu víc, nebo najdete více informací na mé, na, mé, na mých webových stránkách teachersdenek.com. Prosím vás, tohle se bavíme jenom o angličtině. Pokud chcete se učit se mnou česky, tak poslouchejte nadále podcast a nebo vyplňte dotazník, který je v popisku této epizody a má, budete mít možnost být v dalším kole konverzačního kurzu se mnou. Tak jo, a nevím, co bych vám ještě řekl o sociálních médiích, prostě jsou to dobré věci, jsou to špatné věci, je to asi tak půl na půl prostě, no. Já nevím, co si o to myslíte vy a moc by mě to zajímalo, prosím, napište nějaké komentáře pod tímto videem, dejte videu i like, pokud posloucháte podcast, tak můžete i prostě napsat komentář, až doposloucháte audioverzi, jít na YouTube kanál a jenom tam napsat komentář. Tak posluchači, to je asi tak všechno, co se vejde do dnešní epizody. Nechci to moc prodlužovat, myslel jsem si, že to bude i trochu kratší, ale znáte mě, já vždycky, když se rozkecám, tak jsem k nezastavení. Takže to je asi tak všechno. Mějte se všichni fajn a díky, že jste poslouchali a díky, že jste se dívali. Čau, mějte se.